Přátelé začínající kapraři a příznivci značky Chyť a Půst, mám pro vás skvělou novinu, protože pro vás všechny, kteří přemýšlíte, že začnete s kaprařinou, si značka Shimano letošní rok připravila horkou novinku, kterou je nový kaprový naviják Beastmaster 14 000 XC. Jedná se o opravdu povedený kousek, kdy i v tomto, řekl bych, vstupním navijáku vůbec do tribalové řady najdete všechny známé technologie, které jsou třeba v Ultegře XTE, jako je Hagane převod, Silent Drive technologie, 14 000 cívka, ale navíc i silná 20-kilová high speed drag rychlá brzda, díky který si opravdu v pohodě nastavíte naviják tak, jak potřebujete, abyste mohli v pohodlně zdolávat. Tento naviják se vyznačuje 14 000 robustní cívkou, která je úplně super na to, abych na ní dostal až 550 metrů vlastceho průměru 0,35 a už teď je dostupný na e-shopu chyťapust.cz. Tak se pojďte na něj podívat a směle na kapry.